Mohli bychom si připomenout slovenské volby, výsledek slovenských voleb, jak komentovali čeští politici. Co nám k tomu můžete říct, pane Zbořile? Já myslím, že neprozradím žádnou státem utajovanou skutečnost, nebo že nebudu šířit desinformaci škodolibou, když řeknu, že čeští politici téměř jednoznačně, alespoň z těch vládních stran, komentovali slovenské volby s jakýmsi rozostřením, které mělo zakrýt jejich šok z toho, že dopadly pro ně neočekávaně, což svědčí tedy o jejich nedostatečné předvídavosti a možná, že jim byla společná s některými jejich kolegy mezi bratislavskými celebritami, a které je ubezpečovali v tom, že vědí, jak to dopadne, a ono to dopadlo jinak. Dokonce pan prezident Pavel se snížil jednak k tomu, že před volbami tvrdil, že kdyby vyhrál la strana Smer, takže to naruší dobré vztahy mezi Slovenskem a Českou republikou, což bylo tedy vystoupení opravdu, který mu neschválili ani ti jeho nejvěrnější hagiografové a komentátoři, ale mnohem zajímavější nebo z mého hlediska horší bylo vyjádření po volbách, kdy řekl, že atmosféra při volbách na Slovensku byla hnusná. On nemluvil o ničem jiném, než zřejmě o tom průběhu hlasování, ale možná, že zapomněl, že atmosféra na Slovensku byla trvale hnusná už od té nevyjasněné smrti a vraždy ředitele slovenské policie Milana Lučanského, který zemřel za podivných okolností. Bylo to vyšetřováno zase za podivných okolností a ti dva vyšetřovatelé, kteří došli nezávisle na sobě k pravděpodobně stejným výsledkům, tak jsou dneska na útěku, byl jim nabídnut azyl v Bosně a Bosna je odmítla vydat slovenské justici, protože se domnívá, že ta žádost o jejich vydání byla nedostatečně odůvodněna. Ten z těch hrozných hodnocení nejenom českých politiků, ale řekl bych i československých politiků, bych citoval Magdu Vašáriovou, která byla jako velvyslankyně Václava Havla ve Vídni a která tentokrát nám oznámila, že v Bratislavě nebo na Slovensku vyhrála spodina a snažila se dokonce i definovat, kdo té spodině patří. Zapomněla říct, že vždycky patřila k těm, kteří byli nebo který předpokládali, že by měli mít větší podíl na politické moci v Československu a na Slovensku, než opravdu měli. Až překvapující, že čeští politici nedokázali pogratulovat vítězi voleb a přidali se i nepřímo k vyjádření předsedy Progresivního Slovenska Šimečkovi, který řekl, že který sice gratuloval vítězi voleb, ale řekl, že bude dělat všechno pro to, aby se Robert Fico nestal ministerským předsedou. Takže chápu, že to jsou jakési kyselé hrozny pana Šimečky, ale málo platné v
tím vyslal signál i českým politikům, že už si vůči vítězi slovenských voleb mohou dovolit všechno.